se dočkala pomerančového džusu konečně. Jaký byl pomeranč? Výborný. Tělo jsou položené do kapaliny, má stejný objem jako... Kdo to řekl? Archimedes. To přejde. Ono to počasí mělo jenom zpoždění. No jo, tak jsi to mohla objednat na dřív, ne? Julius Caesar! Down, took those sticks and stones, showed them I could build a house. They tell me that I'm crazy, but I'll never let them change me. So they cover me in daisies, daisies, daisies. They said I'm going nowhere. Já jsem Adel, a pak Padel, a pak jsem Ilover a jsem tady prostě v Talmíně. Prdel lover. Prdel lover. Co děláš? Líbám koníčka. Taková ženská se špičatýma ušema, co zpívá a říká tam něco jako Dobré ráno. Abychom náhodou na dovolený moc nespali, tak jsme si našli kopeček tady v okolí 543 schodů. 6 ráno a jdem tam na východ slunce. To teda stálo za to. To jo, teda. Nádhera. Střídá nádheru. Já se střídá nádheru. Jo, takhle. I'm just gonna love you cause I cannot pretend. No, I should stop calling, but I am who I am. Better safe than sorry, hope you'll understand. Máš nějaký dopis zamilovaný tady? Protože se tady může splnit, když se mu hodíš. Nějaký dopis lásky. Vyměnit. Vyměnit! Zap, zap. It comes and goes in waves. It always does. Always does. We watch as our young hearts. Děláme 7 plus 19 děleno 2. Když je to na půl mezi. To není na půl, to je 19, jasná. Co? Ne, to je 7, holčičko. A ještě víš, co to je? Tady to znamená pro mě, že to je 3x nebo 2x. No jasně. 2x19. Jo, ale tak se asi koukni, že se to dotýká. Větší půlka je na 19. Já s tím nesouhlasím, tak novej hod. Tak jo. Ne! Ty jo. Číká papa! Ne, my tady vidíme v království, teď královská postýlka. Předhodím tigrům. Kafru na nás tady koukají nějaký. Předhodím ten tygr. Tenhle kopec tady před 20 lety ještě vůbec nebyl a vytvořil se jenom tou erupcí tamhle toho Macka nahoře. Lay beside me, I need to feel your touch in my